Dobrý večer, vítám Žďár a nejenom Žďár, i široké okolí, myslím Pardubice, Olomouc, Brno, Tuchoměřice, mám takový dojem, prostě vítám vás tady všichni. Jsem moc ráda, že jsme se tu sešli a hlavně tady vítám milého hosta, Vladimíra Kafku, který jsem nesmírně ráda, že přijal naše pozvání a přijel jsem do Žďár nad Sázavou, kde je to hodně zapotřebí. Hodně zapotřebí jeho slov a té energie, co vyzařuje, to někteří už všichni znáte a ti, co to neznají, tak to dnes poznají. Já vám přeju krásný podvečer, hodně zážitku a i tady ráda vítám. Já jsem na něj zapomněla, protože je to můj bratranec, to je rodina, takže to vždycky opomínám a rodiny si vážím nejvíce a jsem moc ráda, že jsou tady taky všichni. A je to Patrik Hena s Martinou Trchovou, vítám vás. A je to držitelka dokonce Anděla za rok 2016 a mám je moc ráda. Mají krásnou hudbu a krásný slova, kterou se skládají sami, mají větší kapelu, ale dneska teda jsou zastoupeni jenom tyto dva a myslím si, že se vám to bude moc líbit. Takže hezký večer a předávám slovo Vladimírovi. Dobrý den, děkuju za přivítání a hnedka požádám Patrika s Martinou, aby zahráli tu svoje překrásné melody. Krásný dobrý večer. Domovních schodech zpívávám v krásných cizích slovech, kterým jenom sama rozumím, z komínu stoupá dým. Stíny nebem táhnou, stíny jdou, do mých stromy sáhnou, ke všem písním zapomenutým, z komínu stoupá dým. Všechna nízda šla už spát, je nutno myslet na návrat, večerní zvony znějí. Zvolna nota za notou kráčí svojí samotou, jako černou závějí. Sedávám svou kytaru v klíně, zpívávám pomalu a líně. Neznámá blues hlasem zastřený, z komínu vstoupá dým. Děkujeme za úvodní krásnou skladbu. Ono jich bude víc. Byli bychom rádi, všichni tři tady, co tu jsme nahoře, abychom to udělali lidsky, aby tu byla člověčina. To znamená, že když budete chtít, aby tu zněla jenom hudba, bude znít jenom hudba. Když budete se chtít na něco zeptat, budu velmi, velmi rád, když se zeptáte, případně tady koukám, jsou papírky připravené na otázky.
Zároveň Šárka slíbila, že má mikrofon u sebe a má, splnila slovo, takže když budete se chtít někdo něco zeptat, tak Šárka k vám nějakým způsobem mikrofon doručí nebo přímo hodí na dálku. Takže je to otevřený ke všemu, nemá to žádný daný pravidla. Je krásný, že to bude v tom svobodným duchu a bylo by fajn, kdybychom vlastně dělali věci společně, dohromady. My jsme se ptali, odpovídali nějakým způsobem, jsme něco vytvořili. A to ne ani, jak jsem chtěl říct, pozadí hudby, ono to není skutečný, hudba nikdy nedělá pozadí, jo, to je nesmysl. Ale aby se to právě prolínalo i s tím kůžtem, že mým přáním vždycky bylo, aby se prolínalo léčení s uměním. To jsem vždycky chtěl a proto tohle, když to spojíme dohromady, no tak je to potom víc to mluví, víc to oslovuje, víc to vlastně září. No. Tak to jenom tak na úvod jsem chtěl říct, aby jsme se hnedka do toho pustili. Já jenom, i dneska, když jsem sem přišel, tak mě zastavil pár lidí s dotazama ohledně toho, co já dělám. Já především pracuji s lidmi, co mají rakovinu, jo? Takže dá se říct, že pracuji se smrtí, ono to zní možná hrozně, ale ta smrt vůbec nemusí nastat, když se použije právě život vůči tomu. No a právě tohleto rozhodnutí o životu je nesmírně důležitý, že vlastně tam je to slůvko rozhodnutí. Jo? A to rozhodnutí se vyplácí, když to řeknu ošklivě, především tehdy, vlastně, když člověk opravdu, když ho navštíví ta nebezpečí smrti, když ho navštíví tahle nemoc, tak je nesmírně nutný říct buď to ano, anebo ne. Ono to není ani u nemoci, jo? Ono je to u všeho. A řekl bych, že současná doba stojí vlastně v této situaci, kdy nás svým způsobem život tlačí do toho jasně říct ano, anebo jasně říct ne. A my jsme se naučili furt tak přikyvovat a na všechno říkat ano, furt ano, ano, a pak přijdeme domů a jsme nešťastní z toho, že jsme vlastně mysleli ne. No a třeba potom, když nás navštíví takovýto poselství nemoci, tak máme s tím docela problém říct ano nemoci, jo, nebo říct ano životu, nebo ano lásce. Poněvadž si a vůbec ani nedovedeme představit, co to vlastně ten život po nás chce. Vytvořili jsme si nepřítele ze života, vytvořili jsme si nepřítele ze smrti, vytvořili jsme si nepřítele z rakoviny, vytvořili jsme si nepřítele takřka ze všeho. A tak se podle toho chováme. A bylo by dobré si uvědomit, že ten, kdo zabíjí nemoc, jsme my, nemoc nás nepřišla zabíjet, tak to bych chtěl říct jako na úvod, jo? Že ona spíš nás přišla nějakým způsobem zastavit a něco nám z vnitřního světa sdělit. No a právě já miluji umění, taky se mu věnuju, teď se mu nevěnuju spíš, ale chtěl bych, aby i to léčení probíhalo v tom duchu umění, protože léčba v tom případě, jako je klasická medicína, tím uměleckým dojmem zrovna nepůsobí, čímž nechci mluvit ošklivě o lékařích, jo, to ne, mezi nima přátelé chodí ke mně na návštěvu, takže nechci odsuzovat, ale prostě to tam chybí. Ten tvůrčí přístup k nemoci nám evidentně chybí. My se jí bojíme a přijímáme v podstatě cokoliv. Přijímáme diagnozy, přijímáme termíny smrti, přijímáme způsoby léčby a vůbec nám nedochází, že to je především válečný přístup této nemoci. Jo. Takže já bych se nemoci s tím souvisícím rozumem a egem tak bych se jich rád trošku zastal, protože mám za to, že teď je válka proti egu, je válka proti ne, je válka proti nemocem, je zkrátka válka na každý úrovni proti tomu, čemu nerozumíme. A protože něčemu nerozumíme, tak to nazýváme smrtí, anebo nemocí. Takže možná by bylo dobré zastavit, nechat toho a začít tu odvrácenou stranu, nebo tu temnou stránku, či smrtelnou stránku začít přijímat, jo? Protože milovat jenom den, jak jsem říkal už několikrát, to umí každý kreten. Jo? Takže bylo by dobré milovat i noc, milovat i měsíc, jo? Milovat i ty věci, které jsme doposud na sobě moc vlastně neměli. No? A já právě, když ke mně někdo přijde s tou termínovanou nemocí, že má před sebou pár týdnů života nebo měsíců,
tak se ho právě snažím přimět k tomu, aby tu smrt ne začal milovat, nebo smrt, tu nemoc. Jo? Ona ta nemoc je spojená se smrtí, to taky je v podstatě naše myšlenková konstrukce, ono to tak až není, jo? Protože jsem paradoxně zjistil, že my žijeme, většinu dne prožijeme ve smrti. My jsme víceméně mrtví, jenom pár vteřin denně otevřeme oči a jsme živí takzvaně. My se bojíme žít spíš. A protože se bojíme žít, no tak se bojíme zemřít. Jo, to je logika věci, tohle. Právě proto je tak důležitý spojit tyto dvě polohy, ten den a noc a tu ženu a muže a cit a rozum a vnější a vnitřní a sami víte, o co běží. Tahle ta rovnováha, ta nám velmi, velmi chybí. A rakovina, pokud chcete, aby jsme se o ní dneska bavili, na cestě jsem se mě ptalo na to mnoho lidí a předpokládám, že ano. Jinak se spolu můžeme bavit o vesmíru, můžeme se bavit o architektuře, o umění, o hudbě krásný, která vlastně s tím velmi, velmi souvisí, s touhletou celkovou harmonií uvnitř nás. Takže je to na vás. Pokud ale si budete přát, abych o něčem hovořil, velmi rád, vlastně vám sdělím to, co znám, nebo to, co jsem prožil, to, co zaznamenávám, s čím mám zkušenosti a velmi rád se o to rozdělím. Takže teď požádám Patrika a Martinu o další... Co? No už takhle. Vy si to prosím rozmyslete, jestli máte dotazy. A jinak já spustím a pak zas, ale nevím, kdy přestat. Jo? Takže to na mě mám, ne, než tak Jirenka. Tak my jsme vám na úvod zahráli písničku, která vlastně nebyla naše, ale tak trochu jsme vzpomínali na paní Zuzanu Navarovou, která už tady není, která psala krásné věci. A teď vám zahrajeme píseň naší. Po lese táci s Římákem. Thank you.
zapomenu záplaty, to když mi někdo vzadu šlape na paty. Tvé cesty křížím každodenně, ale nejsem si jistá, v jaký měně se kupují tvoje pocity. A tak zmateně bloudím v tvým city a mám jen mapu prouvých míst. Jsem si uvědomil jednu věc důležitou, myslím si, že já teď sepisu knížku, chci ji nazvat Nakřižovat se vzhůru. Jo? A právě včera jsem sepisoval takovou věc, že před lety jsem četl jeden článek, patrně od nějakého archeologa nebo badatele starých chrámů a vykopávek. No, oni objevili na mnoha místech na planetě takový kruhový základy chrámů. Jo. A pořád se ten článek pojednával o tom, že si nedokážou vysvětlit, proč se tehda budovaly nedostavěné chrámy, protože to jsou jenom základní kruhový půdorysy. No, já jsem si vzpomněl, když jsem byl v Jižní Americe před lety, tak jsem byl nad úskem Sacsayhuamanu. A tam jsem narazil na takovýhle takzvaně nedostavěný chrám a vedle byl zapíchnutý kůl s cedulkou, že se do toho nemá vstupovat, poněvadž tam spousta turistů a návštěvníků omdlelo, nebo se jim tam udělalo špatně, dokonce ji onemocněli. Jo. A tak jsem si na to vzpomněl, teď, když jsem právě poslouchal tuhle krásnou hudbu, že totiž neexistuje nic v tehdejší době jako nedostavěného. Chrám, který je nedostavěný, tak v podstatě symbolizuje naše tělo. A já vím jednu věc, že třeba tyhle ty nedostavěný, takzvaně nedostavěný chrámy se budovaly na místech, které určitým způsobem korelovaly s oblohou. Dříve ty kněží nebo velekněží měli velké vědomosti o obloze. Věděli o slunci, věděli o naší galaxii, věděli vlastně o architektuře, věděli o biologii, že jo, samozřejmě věděli o anatomii. A snažili se na určitých místech na naší planetě, které souvisely právě s rozmístěním planet a kosmických těles na obloze, a v těchto chrámech, v těchto kruhách vlastně, když nastala nějaký období návratu slunce nebo cykly měsíce nebo tak, tak do něj velekněz vstoupil, případně jich mohlo být 7 nebo 12, vstoupili si doprostřed tohohle nedostavěného chrámu takzvaně, natočili se na ten okamžik, který probíhal na obloze a vstupovali do vyšších chrámů. Z tohle hmotného chrámu vstoupili do duševního chrámu, z duševního chrámu se vysunuli do dalšího chrámu, do neviditelných citových chrámů, až do toho nejvyššího chrámu uvnitř sebe. To samozřejmě nebylo umožněno každému, jo, protože nemůže někdo, kdo si neuvědomuje svoje vědomí, třeba tak vstoupit do duchovního chrámu. Jo. Ale je v nás, každým z nás, tělo tomu svým, proč o tom mluvím, protože tělo je svým způsobem jistý druh chrámu, který pochází tady z té země, vývojem směřuje vzhůru, ale aby směřoval vzhůru, tak musí se zhora, do něho se stoupit život. Světlo vědomí v podstatě to je. Jo? Takže tělo je takový prostor pro setkání.
No a umění já miluji z toho důvodu, že ono je styčným setkáním právě mezi neviditelným citovým světem a mezi viditelným tímto světem, tímto skafandrem. Jo? Tudíž umění si bere informace z neviditelná a tady tomu dává viditelný tvar. Život je svým způsobem umění, je to tvůrčí náboj, tudíž si vlastně vyjádřením nebo výrazem celý život můžeme nazvat uměním. Proto já tomuhle našemu světu, v kterém se pohybujeme, navzájem se dotýkáme, komunikujeme mezi sebou, tak to nazývám ateliér. To je ateliér, kde si můžeme dělat, co chceme. Můžeme říkat, co chceme, pokud za to nejsme. Můžeme vlastně, co chceme. Můžeme dýchat, můžeme žít, můžeme se projevovat, můžeme být kýmkoliv chceme být. Od lásky počínaje až vlastně tím nejhlubším agresivním chováním se můžeme k sobě chovat. No a jak říkám, ten náš chrám, to naše tělo je, máme se, když řeknu já, ukážu se na tohle to místo. To je to místo pro setkání, kde se setkává to nejvyšší světlo vědomí, to máme zde já. Hned vedle toho, ale je nejtemnější hlubina, hned vedle toho, která v podstatě ten prostor mezi tím nejvyšším světlem a nejhlubší hlubinou, nejtemnější, to se dá nazvat stvořením. To je ta alfa a omega, řekněme. A ten prostor mezi tím světlem vědomí a tím nejtemnějším zatemněním vědomí, to je prostor pro náš úmysl. Já vždycky, když s někým se bavím, tak používám slovo duch, jo, ale ono, já budu muset vymyslet nějaké slovo, které je k tomu, který je takový jako ličtější, jo? Protože když někde řeknete slovo duch, tak každý kouká, neví vlastně o čem je řeč. Jo? Ale on je to, duch je pro mě cit, je to výraz, je to vyjádření, je to chtění, je to úmysl, je to záměr, je to energie dokonce. Ještě je to použitá láska, tak. Je to čin svým způsobem. Jo? Takže je to naše vyjádření a v podstatě duch je jenom je úmyslem. Je to budiš světlo. Když to, ale nejsem nábožensky založený, nebojte se, já tady jako, ale tak si mi pouze nechávám nebo přijímám takový ty obrazy, protože křesťanství se mi líbí ne kvůli obsahu, ale líbí se mi obrazností, jo, protože ty biblické příběhy, které jsou tam zaznamené, tak jsou obrazní a duch se vyjadřuje obrazem, symbolem, neboli umění. Jo? A jestli je to hudební, nebo je to psaní, nebo je to slovní, nebo je to obrazama. Zkrátka, on se vyjadřuje pomocí těch neviditelných aspektů, kterým umění pak tady dává tvár. No a krevní obraz přeci je taky výraz něčeho. Že jo? Krevní struktura je taky výraz něčeho. Takže v podstatě každý jsme stejný, máme dvě ruce, dvě nohy, máme dvě oči, dvě nos, ústa, že jo, to samozřejmě ano, ale každý to vyjadřujeme různorodým způsobem. Takže každý jsme naprosto rozdílný, ale v jednom a tom též. A myslím si, že i ten název jednoduchost, jeden duch, je skutečně o jednom jediném prostoru, v kterém si můžeme vytvořit nekonečné množství prožitků pomocí vztahů samozřejmě. Jo. Je to jako rozkvětlá louka. Že jo. Když přijdete na rozkvětlou louku, tak vedle sebe vidíte miliony a miliony květin a rostlin a žádná nesoupeří mimo plevele se sebou. Takže si myslím, že jsme jako my lidi, taková ta rozkvětlá louka a že ta dokonalost může nastat teprve tehdy, až každý z nás začne konečně už dělat to, co ho baví a začne to dělat opravdově a naplno. Potom může povstat dokonalost v té různosti druhů. Jo? Myslet si, že jeden je dokonalý a všichni jsou jako hurá za ním, to je nesmysl, to je naivní představa. Takhle ani nefunguje krev, která má biliony buněk samozřejmě a ty buňky se navzájem podporujou. A chránějí se, to bych chtěl říct, to je podstatná věc vlastně dneška, že ne obrana. Obrany schopnost je taková, myslím si, že slovo zodpovědnost je to, že jsem schopen ochránit život a lásku v sobě. Ne se ubránit ze strachu vůči někomu, ale z lásky ochránit sám sebe.
A teď tam je důležité ale vědět, že ten duch uvnitř sebe se skládá z těch, tady v tom světě, z té duality, z těch protikladů. Jo, je to žena, muž. Je to nahoře, dole. Je to vnějšek, vnitřek. Jo, je to ten den a noc. A proto, já už jsem tohle říkal mnohokrát, ale já tohle rád zopakuju. Já jako chlap v podstatě vím, že moje duše je ženského charakteru. U vás, u ženy, je to přesně naopak. Vy jako ženy máte vnitřek životního charakteru. Život je chlap, láska je ženská. Proto je dobrý a moudrý žít s láskou vždycky. A při léčení právě rakoviny tam dochází prudkýmu oddělení, prudkýmu, skutečně sebevraženému oddělení mezi citem a rozumem, mezi mužem a ženou, mezi vnitřním a vnějším světem, který se měl původně doplňovat, když to my žijeme v intimní válce. A rakovina není nic jiného než oddělenost. Takže si myslím, že právě ta pozornost vůči nemoci by měla směřovat vlastně v tom otevření se jí, vyslechnutí a následně použití, protože ta rakovina v podstatě je potlačená energie. A energie je duch, ještě takový, ale jak jsem říkal, duch je energie. Krev žije z energie. To, jak se říkalo dříve v antickém Řecku, to kalokagatis, to bylo jak na duchu, tak na těle. To znamená, v překladu, kolik energie v krvi máme. O nic víc nejde. Jenomže my nepoužíváme vlastního ducha. My nepoužíváme to, co dělá člověka člověkem. Protože sobě nevěříme. Nás zabíjí víra. A víra, možná se to někomu nebude líbit, ale víra je vždy a byla, je a bude napojená na temno. Vždycky to tak bylo. Vědění naproti tomu ne. A důvěra taky ne. Důvěra je tady, víra je tady. Proto velké instituce, to je klasická medicína, nebo náboženský, nebo vlastně kterýkoliv vládnoucí režimy svým způsobem, tak vyžadují víru, vyžadují věřící. To je podstatná věc. Proto já mám rád a snažím se s ním pracovat s věděním, nikoli s vírou. Ale vědění ne ve smyslu nějaké učenosti nebo dozvědění se od někoho něco, dočtení se z knížek, to je důležitá věc, vzdělanost, a nicméně o ničem to nerozhoduje. Vědění je vědomí, to znamená, že se rozhoduji každým okamžikem, pokud možno, kým chci být. Lidi, kteří jsou nemocní, těžce nemocní, tak ztrácejí tuhle tu moc sama sobě a věnují pozornosti nemoci, věnují pozornosti cizí pravdě, věnují pozornost ošklivosti o sobě. Že my jsme lháři v tom, že věříme právě těm vylhaným věcem o nás. My věříme jako pitomci věcem, který nás vůbec nepozbuzují na životě. Místo, aby jsme natočili pozornost dovnitř a vyslechli tu vlastní potlačenou energii, tak si necháme namulíkovat, že nás to přišlo zabít a bojujeme proti tomu. V činech, v myšlenkách, v úmyslech a ve stavech, kterých se pak potácíme. Neumíme si vůbec představit, že bychom něco nebo někoho takového mohli milovat. A tak žijeme neustále v takovém odstupu od sebe, což samozřejmě někomu vyhovuje. Jo, to je jasný. Protože jakmile se začneme cítit spokojení sami se sebou, jakmile se začneme obdivovat sami sebe, tak najednou zjistíme, že přestáváme někoho potřebovat. Jakmile jsme zdraví, tak nepotřebujeme péči někoho. Jakmile milujeme, tak jsme smrtelně nebezpeční. Jo, takže tam právě hrozí velký nebezpečí toho vědění. Jakmile vím, že kopu za lásku, proto jsem se rozhodl, tak o tom vím. A vím, kdo jsem teď. Jakmile se nerozhoduju, tak neustále si musím poslouchat druhý lidi. Neustále samozřejmě musím poslouchat věci, které mě nepozbuzují, které jsou ohraničení smrtí. Který jsou vlastně nesmyslný, protože proto z toho důvodu my o smrti vůbec nic nevíme. A neustále proti ní bojujeme, anebo se vydíráme. Chemoterapie, nejsem proti ní a priori, to ne, ale samozřejmě všichni víme, o co běží. Radioterapie, chemoterapie, hormonální léčba, je nic jiného než zabíjení. Za posledních 50 let se v léčbě rakoviny nic nezměnilo. Jsou to jenom kosmetické úpravy,
ale ten základní jádro toho je boj a válka proti sobě. A vtip je v tom, že já vůbec rakovinu třeba nepovažuji za nemoc. To není nemoc. Tam pouze buňky, které odmítají zemřít, protože tam je narušená ta acidobazická rovnováha především v těle, tak buňky odmítají zemřít, přičem denně z našeho těla má být nějakých 2 až 3 kg mrtvý buněční tkáně. No. Takhle máme vylučovat prostě ze sebe tolik. Když to ty buňky odmítají zemřít a tělo se začne bránit tím, že neposlušní buňky začne ukládat na místa, kde jsme nejslabší, a tam se ty buňky veselé množí. Takže můžou se množit jenom tam, kde je proto připravený prostředí, kde je proto připravena tkáň, lepidlo, kandida se tomu říká odborně, a tam si vlastně ty buňky zahájí svůj výstavu svého chrámu a nezúčastňují se rovnováhy a výměny života. Jako dělá srdce. Dá, bere. Každá buňka, tenhle elektromagnetický systém v sobě obsahuje taky. Při rakovině ne. Ale ne proto, že to je nemoc, ale prostě proto, že ten dotyčnej člověk takhle jedná. Takže buď to miluje všechny možný ostatní okolo sebe a na sebe kašle, anebo zase miluje jenom sebe a na ostatní kašle. Zkrátka těle z těch narušených vztahů je mraky, to sami víte, to vám neříkám nic novýho. Jo? No a teď bych rád k tomu dodal, že my vlastně žijeme v mužském světě. To je mužský svět vnějšího charakteru. Nic proti mužům, sám jsem tohohle pohlaví, ale zároveň vím, že to je jenom půlka. Že druhá půl je uvnitř nás. Duše je nejprve ženskýho charakteru. A u vás je to samozřejmě naopak. Jo? Takže je nutný obnovit tu komunikaci s neviditelným světem uvnitř nás, který je citovýho světa, duševního charakteru. A v současnosti jsme tlačení všichni na počátek všeho okolnostma životníma. Jo? A ty životní okolnosti, ta duše je nejprve ženou. Proto když někdo je nastoupený proti ženskému světu, tak je mi a většinou je to mužský pohlaví, jo, samozřejmě, tak je mi naprosto jasný, že svoji duši až moc nenávidějí a dokonce mají takovýho boha. Ne? To je po tisíciletí stará záležitost, jsou fígle takový. Jo? Takže tam je dobrý obnovit okamžitě vztah k vnitřnímu neviditelnému světu duchovního, což je duchovní záležitost. A pak, když natočím já jako muž pozornost do tohohle vnitřního světa, okamžitě se to samozřejmě zrcadlí v ženském světě okolo mě, nejenom v mý ženě, ale v přírodě, což je žena. Na obloze, což je žena. Umění, což je muza. Dokonce, když pozoruju chlapy, jak se chovají v přírodě, je mi naprosto jasné, jak se chovají doma k ženě. Musí. To je uměrný tomhle z tomu. Jo? Takže chybí nám to vědomí, to povědomí o tom. Ve školách, samozřejmě na medicíně se vůbec to neřeší, to je nesmysl. Tak, když pracuji právě s lidmi, tohle řeším. A divili byste se, kolik právě zapomenutí na sebe při téhle nemocnici vyplave na povrch. Takže je nebesky důležitý, životně důležitý obnovit poctivý a čestný vztah sama k sobě. To je pokora. Pokora je to, že jsme hrdí na to, s čím jsme. Že jsme pyšní a hrdí na to, kým ještě budeme a za koho kopeme. Pokora přeci není nějaká falešná, že dáme budeme klečit a žebrat mu pomoc. Takže já kolikrát jako tlačím hodně na pilu, jak jsem beran, tak si tohle snad můžu dovolit. Ale fakt na to něco je, zkuste se nad tím zamyslet a už přestat být k sobě tak tvrdý, tak nesměřitelný a neustále se nechat vraždit. Čímž neříkám, že za to někdo může. Tohle je věc, kterou my si necháváme líbit. Už od myšlení přes slova, přes sebekontrolu, sebecenzuru. A samozřejmě, že tento stav k nám, vztah k nám, sami sebe, tak se nám pak zrcadlí na větším území. Ať je to národ, ať je to rodina, ať je to Evropa, ať je to svět, všechno se odráží přesně tak, jak
kou lásku či vztah máme k sobě. A rakovina, to je dluh lásky na sobě. K sobě. Takže by bylo dobré rychle zastavit, říct stop a konečně už natočit jako férovou a pořádnou pozornost vůči sobě, z lásky. Jenomže tam kolikrát narazím, protože najednou mi někdo, většinou ženský, co mě teda zaráží, jo, že se mě ptají, no a jak se to dělá, jako kdyby se láska měla nějak dělat. Jak se to dělá? Jak se milujete? Jo. To prostě se nedělá, to je. Jakmile to začnu dělat, tak to dělám, protože to není. Jo. Proto je tak důležitý vlastně rozhodnout se. Láska je rozhodnutí, řekl bych. A to je intimní záležitost, kdy do téhle lásky nikoho nepotřebujeme. To je naše intimní záležitost sama ze sebou. A ten život, co vy ženy v sobě máte a jste nositelkama života, tak tomu životu někdo říká Bůh dokonce. Pozor na to. Takže je to existence. Proto je tak důležitý vážit si svoji vlastní existence. Existence všeho. Jestli je to rakovina, nebo jestli je to palačinka, to je úplně jedno. Je to prostě tady tak, jak to je. A my máme obrovskou příležitost to využít. Použít to právě k vyjádření, a to je to umění. Vyjádření toho, kým chceme být. Jenomže my si tohle vůbec neuvědomujeme a vlastně strachy se ani nepomone, my jsme jak zhypnotizovaní. Tudíž je nutný tu lásku začít používat, ale nejprve k sobě. Ne furt obdivovat a lézt do zadku druhým, jo? Ale konečně už toho nechat a začít opravdu ctít, uctívat sebe a využívat tu obrovskou sílu ducha, který se životem a s láskou samozřejmě souvisí. Jo? Tak já bych požádal dál, jestli by šlo zpívat další písničku. Tak my si dovolíme takovou velmi něžnou o mravencích v naší ložnici. Dívám se s peřím, jak mravenci měří svůj krok přes naši ložnici. Jdou jak jeden muž, jak tenonký nůž krájí parkety a ty spíš. A ve spíži myš ruší, je tu tolik duší, i když je nevidíš. Zdánlivý ticho a jenom tvý břicho potají. Jsme tu jediný, kdo v tomhle pokoji leží na zádech. Dole staví se dálniční síť a ve spíži někdo se rozhlíží a není si.
Děkuju. Pardon, že sedím, já jsem se vlastně, vám neříkám, já nemám nohy, tak já sedím, sedím. No. No ne, já jsem stál, mě Jarda Dušek říká, hele, ukloníme se pořádně hluboko, tak jsem se pořádně hluboko uklonil, ale jsem skončil první řada. Tleskalo se, jakože to je hezký, jo. Já jsem si válem nabil hubu. Tak. Naše domácnost je v hrozném stavu. Myslím si, že to je obraz naší rodiny. Nemůžete s tím hnout, jo, nemůžeme s tím hnout, pardon. Kde začít? Komunikace moc nefunguje. No, to je základní otázka, jo. Já, to je přesně to, kdy vždycky, nebo ale skutečně to vždycky, tohle, jaký vztah mám k sobě, automaticky se mi to zrcadlí v očích mý ženy. A nejenom ženy, no, to je jako vůbec v tom ženském světě, prostě se to odráží. Takže tohle to určitě psala žena, bych ten dotaz tak typoval. A jako tam právě bych vám chtěl připomenout právě ten jedinýho chlapa, který ho máte, tak máte uvnitř sebe. Žádný jiný neexistuje. A jaký vztah k němu máte každý den od rána do večera, tak se vám úplně dokonale zrcadlí ve vašem muži. Takže pokud žijete v takový té nekomunikaci, jak tady píšete, tak jako je to nepříjemný, ale abyste ji změnila, tak je právě důležitý natočit tu pozornost s láskou a s laskavostí vůči sobě. To je základ. Já jsem vždycky vlastně miloval tu pohádku Kráska zvíře, jo? Tam je to úplně typický. Tohle to. Že když se setkáme, já nevím, s nějakou bestí v našem prostoru vnějším, tak sice můžeme mít pravdu, že někdo je bestie, ale a můžeme ho odstřelit, což jsme dělali po tisíciletí, nikam to nevede, protože za tu jednu bestii tam bude další 10. A tak je daleko moudřejší nejprve si promluvit s tou bestií uvnitř sebe. Pakliže tu bestii přijmu, případně ji obejmu, přiznám si, v tu chvíli mizí ta bestie venku přede mnou. To mám uvěření, určitě vy taky, akorát je důležitý mít odvahu a připustit si to. Přijmout to. Dokonce bych řekl, že slovo přijímání je to nejmocnější slovo ve vesmíru. Ne nějak náboženský přijímání, ale vlastně ten magnet, to přijímání toho, jaká situace je teď a tady okolo nás, že to přijímáme, otevíráme se tomu, no tak si vlastně něco přiznáváme. A když si něco přiznáváme, no tak to existuje, a když něco existuje, tak to můžeme změnit. Pak, když vidím neustále chyby na druhým, který tam prokazatelně jsou, jako samozřejmě o tom nepochybuju, ale musím znát důvod, musím znát příčinu, proč to tam je. A ten venku mi zrcadlí sebe, nikoho jiného. To je ta jednoduchost právě. A pak, když budu ochoten na sobě spatřit to, co vytýkám furt druhýmu, no tak tu chvíli už je 90% vyhráno. Dokonce to souvisí s tím léčením těch těžkých nemocí. Opravdu. Jakmile pochopím, že nemoc mě nepřichází zabít, ale že mě v podstatě jde připomenout ten dluh lásky na sobě, no tak samozřejmě se začnu chovat úplně jinak. Najednou řeknu, jo tak, pardon, omluvím se té nemoci dokonce. Dám jí jméno třeba. V mým případě to je ženská. No tak samozřejmě s tou ženou začnu komunikovat v duchu, vlastně citu. Okamžitě. A to je to, že ta nemoc, ona přichází proto, aby slyšela to slovo miluju tě. Ona nic jiného nepotřebuje v podstatě. Nebo ne miluju tě, ale chce to všimný. Děkuju, Martino, díky moc. Chce to všimný, takový to, tu projevenou pozornost. A my, teď víte, když někomu projevíte pozornost, nebo když někoho chválíme, dítě, když chválíme, no tak obyčejně vyrůstá kvalitního člověka, když to nazvu tak, jo. Když to, když někoho budu buzerovat od malička, neustále budu udržovat disciplínu a tak, no tak co z něj vyroste, co myslíte, že? To je jasný, ale u dospělých u nás je to taky, to je úplně stejný. Proto ta projevená pozornost vůči
tomu, kým jsme, vůči tomu, jak se projevujeme, je nesmírně důležitá, protože tam, čemu věnujeme pozornost, no tak tam narůstá realita, takhle bych řekl. No a my věnujeme pozornost jenom ošklivostem. Láska, když existuje láska mezi dvěma, tak většinou ten, kdo je milován, tak, nebo tím, kým je milován vlastně, tak ten, kdo ho miluje, tak si o tom člověku myslí víc, než dává najevo. Vždycky to u lásky tak je. A ten druhý právě do té míry lásky dorůstá. Proto je dobrý dopředu se rozhodnout a být láskou ke všemu. Protože pak se to děje přesně tak, jak k tomu přistupuju. To ale neznamená zase, že si nechám všechno líbit. To je právě ta zodpovědnost za sebe, že vím, pokud vím, za koho kopu, no tak automaticky sdílím to, čím jsem, ale neznamená to, že otevřu dveře a nechám někoho znásilnit moji ženu, která si to nepřeje třeba. To je snad každému jasný, to je dokonce usměrný. Takže zrovna tak, jako i v přírodě to vidím, když bude někde lvice s líčatama, no tak zkuste jí tam vstoupit a začít se s nima mazlit, uvidíte. To jako prostě tak to je všude. No a tohle z toho, co právě je tady ten dotaz, že to doma nefunguje, tak je důležitý ten domov a vědomí, dokonce bych řekl, je jeden pojem pro mě. Vědomí a domov je jedno jediné slovo, to je jeden pojem. Proto je tak důležitý uvědomit si, co vlastně ten domov je. A ten domov je uvnitř. Domov není byt nebo dům. Nebo to není pravda. To se teprve pak může stát. To je jak s tím tělem. To tělo se stane chrámem a obydlím, ale musí být prosvícený. Když není to tělo prosvícený, no tak je to strašidelný zámek, že? Strašidelný hrad. Takže je právě důležitý pracovat s tím světlem, což je vědomí, neboli domov, a pak ale to tady projevit v tomto viditelném světě, který je tý hmotný povahy. To je vlastně to neviditelný a viditelný. Když to my většinou vlastně něco chceme po tom neviditelným, ale nic mu nedáme. Ještě to chceme pro pozemský účely především, ale aby jsme pak tomu neviditelnou, což se dělá radostí nebo radostným činem, řekněme, to už ne, protože máme starosti, takže to odkládáme pořád. Proto třeba ty meditace, já nejsem nějaký meditativní typ, jo, ale vím o meditaci to, že meditace přeci je způsob života. Meditace je úsměv, meditace je radost z nějaké práce, z krásného zpěvu, z krásného pozorování, z milování a tak dále. To je meditace. Meditace přeci není 10-minutové cvičení v tělocvičně, kam zdrhneme z toho marazmu, v kterém se od rána do večera pohybuje. To je omyl. Jsme to špatně pochopili. Tak a tady. Bolí mě v kříži a kyčle, to jsou hezký otázky. Mě taky. Bolí mě v kříži a kyčle, je třeba něco změnit v mém životě, děkuji Miroslava. Ne, já jsem to zlehčil, já se neposmívám. Ale kyčle, tak já nevím, já samozřejmě nejsem nějaký. Já se takhle ještě k tomu řeknu, já se za léčitele nepovažuji, tak nevím, jestli je to otázka na toho pravýho. Jo, já slovo i léčitel, já to všude říkám, já když ho zaslechnu, tak mám kopřivku, jo. Nejsem ani léčitel, ani lékař, ale snažím se pracovat právě s tím neviditelným světem, který se pak promítá do viditelného charakteru tohohle z toho těla, jo. Že se to nazývá léčitelství, to se mně nelíbí. Protože spíš to léčení je něco jiného. Já dokonce bych řekl, že slovo léčit je urážka. Jo, slovo prostě léčba je slušnější slovo pro válku, proto to nepoužívám, nebo někdy samozřejmě ano, ale protože neznám, jak jinak bych to nazval, ale léčitel je pro mě nějaký starý fachman, který chodí na bylinky, vymýšlí zábaly, že jo, vymýšlí lektvary různě a tak a pomáhá lidem, to já nejsem, já nepoužívám vůbec nic. Ale zajímá mě kompozice i vesmíru, zajímá mě architektura, zajímá mě kompozice, anatomie a tak. No a kyčle a kosti, což jsem taky něco zažil sám na sobě, tak bych možná mohl o tom po něco říct, že veškerá energie, která je nepoužitá, tak se samozřejmě uchovává v kloubech především. Dokonce i vztek, když máte, tak zatnete pěsti a zuby, že jo, tak,
Takže je to taková ta uzavřenost a je to nepoužitá energie. Takže kyčle a třeba i ty kolena, tak samozřejmě, že vím, že jsou ty ezoterické výklady, že nedostatek pokory a tyhle pindy, a to já teda nejsem, jo. Ale vím, že energie, pakliže se pohybuje, tak může drtit ten základní stavební kámen v těle, což jsou kosti. Kostní dřeň tvoří krev, že jo, samozřejmě, takže ta energie je tam na... je tam samozřejmě na střádaná a může pak působit problémy. Záleží, protestuje. No, to je projev. Záleží na tom, zase na těch důvodech. Jo? Nedá se univerzálně prostě říct, je to takhle a takhle, protože když bolí kyčle, nebo když řeknu slovo ty vole a začne mi bolet levý ucho, jo, takhle jako já to nemám nastavení, to ne. Ale spíš jde o to používání. My jsme všichni láskou tady, kdo tu sedíme, všichni bez výjimky, jo? Ale dokud ji nepoužíváme, no tak nemůžeme o sobě tvrdit, že jsme láskou. Ta použitá láska, to je potom ten, zaprvé to ten duch a za druhý se to musí projevit. My s láskou šetříme vůči sobě a pak samozřejmě mezi sebou. Proto je tak, jo, a ty kosti, oni to zaznamenávají, protože vytvářejí potom charakter toho organismu a kosti jsou základ. Kosti a lymfa je pro mě a srdce je pro mě základ nebo léčení mnoha nemocí. No, takhle. Kosti ani tolik ne, ale ta kostní dřeň ta mě skutečně zajímá, protože to souvisí s krví. No a pak, když se mění složení a struktura krve, obraz krve, no tak se může dojít úplně k neuvěřitelným výsledkům během pár hodin. U každý nemoci. Takže je to, přímo odpovím, takže pokud máte teda něco takovýhleho, no tak na vašem místě bych i hned udělal to, co jste si celý život přála udělat. I když se to bude někomu líbit, nebo ne. Veliký dík za práci, kterou asi děláte. Kterou konáte. Dotaz. Jakou posloucháte hudbu? A jak se, no teď ty vás, že jo, a bude poslouchat všichni. A jak se, já to jenom dočtu, a jak se nebát trvale. Ale akční laskavost onkologické přítomnosti versus neklid z poklidu. No, neklid z poklidu, to je hezky, to se mi líbí. No, tak to bych měl poklidnej neklid, teda spíš. Tady ale, to teda sekáte jak kulomet, já na to rád odpovím. Přítomnost versus neklid z poklidu. Ta přítomnost, ještě já mám radši to slovo ducha přítomnost, jo? Protože přítomnost není až pro mě, až tak časový údaj. Přítomnost není jako časový údaj. Přítomnost je to, že jsme tu přítomní. A tu přítomnost si můžeme roznést třeba až do zítra. Mohli jsme ji nazbírat v minulosti, jo? Ale jsme tu teď přítomní a můžeme si z toho udělat minulost, budoucnost i teď. Takhle bych viděl spíš přítomnost, tu ducha přítomnost. Takže v téhle přítomnosti, o které jsem teď mluvil, nemůže nikdo být nemocný. To nejde. To je dobrý si uvědomit. Přítomnosti v podstatě do přítomnosti nemoc nikdy nevkročí. Ta je jenom v minulosti nebo jenom v budoucnosti, protože vzniká tady v hlavě. Nemoc je myšlená záležitost, to je myšlená konstrukce. Zrovna tak jako víra, to je tady. Tady je důvěra, tady je duch a tady je zdraví. Tady je střed. Tady je světlovědomí. Tudíž tam nemoc nevkročí. Nikdy. Nejde to. Není to prostě možné. A z toho já vystupuju, protože to z tohohle středu, protože ten střed nám umožňuje se nadechnout, dostat se nad hladinu a pak zase sestoupit dolů, ponížit se, tam všechno odložit, abych zase zestoupil. Tohle je rytmus, který je nesmírně důležitý. Není možný furt být nad hladinou, nahoře, ve světle. Tak to nefunguje. Proto ty vzestupy a pády jsou normálním projevem života. Smrt a narození budou vždycky. Ale jak je prožíváme? To je přeci podstatná věc. Jak prožívám svůj pád? Když jsme furt nahoře ve světle a všech spokojený, no tak to je pohodička, tam se jako nikoho nepoznáte vůbec.
Když to, když jsme ve sračkách, když se dostaneme na dno, no tak tam dobře poznáme, jak jsme na to my, kdo nás má rád, či nemá, jo? Kdo vlastně k nám něco cítí a tak dále, takže tam se poznáme s plnou parádou. A většinou, aby jsme se dostali zase z hůru, no tak tam v tom, na tom dnu musíme hodně toho odevzdat. Že jo, to je jasný, jinak jako se člověk z toho dna neodlepí. A většina, ten největší souboj právě je sama se sebou. Proto tady, jak je ta přítomnost versus neklid a poklid, to je vlastně hezky řečený, protože to je to, co se říkám, to je ten zestup a pád, kdy je důležitý používat obojí. Jakmile jsem dlouho v klidu, tak něco podezřel. Jo? Jakmile jsem dlouho v neklidu, tak něco podezřel. Jo? Velmi. Takže je důležitý neustále používat tyto dva protiklady, ale uvědomit si, že nejsme ani jedním. Nejsme ani světlem, ani temnotou. Nejsme ani ženou, ani mužem. Ale jsme zdrojem oboje. Pozor na to. Jsme zdrojem oboje. Ano i ne. Citu i rozumu. Ženy i muže. To je duchovní náplň každého z nás. Když budeme hrát jenom na ano, no tak budeme sice mít chvilku pravdu, ale druhou chvilku už ne. Když budeme hrát na ne, no tak je to úplně totéž, akorát zase v opačném gardu. Proto je vždycky důležité používat obojí. No? Abych mohl říct někomu ano, musím jasně sobě říct ne. Abych řekl někomu ne, říkám to proto, že chráním ano. No, pořád se to doplňuje. Zrovna tak jako láska a strach se doplňují. Když mám strach, no tak automaticky vlastně probouzím lásku. To je zajímavé. Jo, můžeme probouzit, jak o tom mluvím. Když mám strach a jsem nemocný, je důležitý probudit lásku vůči nemoci. Proto když se objeví strach, nejlépe ho ozbrojíte láskou. Když se objeví nemoc, nejlépe ji ozbrojíte milováním. Ty okamžitě krev zaznamená tuhle tu informaci, protože ona nerozlišuje mezi ano a ne. Krev udělá jenom to, co jí vlastně svým způsobem vtisknete. Ona nerozlišuje. Zrovna tak jako umění nerozlišuje, jestli třeba obraz, jestli mluví pravdu nebo lže. Tam se ani takovýhle otázky nenapadnou, že jo? Nebo hudba, že? Nebo tak to není. Záleží na textech samozřejmě, ale myslím si, o té nejryzejší podstatě umění se nevejde pravda a lež. Ani do života se nevejde pravda a lež. Nic takového ani totiž neexistuje. Existují pouze úmysly, kterým můžeme to naše vědomí nějakým způsobem ovlivnit. Buď to strachem, nebo láskou, nic jiného neexistuje. Takže neklid, v poklidu, milenka, výborně. No, to je ta přítomnost, laskavost onkologické přítomnosti, k onkologické přítomnosti. No, to jo, ale ještě k tomu dodám, že ono se to lehce řekne, jo. Teoreticky to je úplně vynikající, ale včera jsem dopsal jednu kapitolu právě o tom, kdy ta největší zkouška u lidí, který zaznamenávám, který se dostávají z téhle těžké nemoci, tak těsně před vyléčením. Opravdu, pár hodin před vyléčením se naprosto propadnou v sobě. Přestanou věřit lékařům, přestanou věřit sobě, přestanou věřit mně, přestanou věřit úplně všemu a vzdají to. Úplně. A ty se propadnou, tenhle ten stav může trvat hodinu, dvě, tři neděle, týden, dva dny, to je jedno, ale dostaví se stojistě. Takže potom záleží právě na tom, aby ten dotyčnej použil všechno to, co se nějakým způsobem cestou během té nemoci, co se naučil a použil to vlastně ve finále a dal tomu pečeť toho, že je to ukončení. A to je u každého. Tomu se nikdo z nás nevyhneme, jo? Kdy nakonec budeme muset tohle z toho potvrdit. Jinak, jakmile slyším, že někdo, že řekne, že by chtěl být zdrav, tak jako předtím, no tak jako mám rukou, že vím, že to nemá cenu vůbec s ním pracovat. Že je důležitý, to mě vždycky Jarda Duše na to upozorně, abych tohle říkal, že je důležitý se během nemoci vlastně proměnit, změnit. Není možný po nemoci, když se dostanu z těžké nemoci, být stejný jako před nemocí. Že jo? To nedává ani logiku. Takže svým způsobem člověk tou nemocí prochází obrovskou transformací, která ho pozvedává samozřejmě na duchu, kdy poznává, odkládá a nějakým způsobem začne sebe hodnotit jinak. A
To sebehodnocení u všech lidí, kteří se z toho dostali, a těch lidí jsou ale stovky už, jako jo, ne díky mně, díky tomu, že oni to dokázali, takhle by to nevypadalo, že se chlubím, ale že to je, chci říct, že to je možný, že tohle, ta rakovina není smrtelná nemoc. To jsme si vymysleli. A proto se jí bojíme, jo? Takže tím jí pak dáváme tu naši slavnou pravdu, na kterou je dobrý se vykašlat, protože žádná pravda neexistuje. Existuje slovo opravda, to jsem si vymyslel, to je lepší. Takže spíš říkejme opravda, než pravda. Taková pravda. Půj, že jo? To je jako do těchto z těch vyšších sfér se pravda nevejde. Tam je skutečnost existence toho, jak to je, to je vše. A nějaký války za pravdu, jako to je... Vůbec ano, a nemoc právě je dluh lásky na sobě, proto si říká o tu lásku a o tu laskavou pozornost. Takže když tímhle začnete, tak se nemá teď čeho bát. Pak je důležitý jenom tenhle stav udržovat. A ta láska, ta se dělá každou vteřinu, každou minutu, každý den. Jo? To není slib manželství na přeobřadní síni, slib na 10 let dopředu a pak vyžadovat nebo někoho obvinil, že nesplnil závazky. To je nesmysl, to není totalitní režim. Ta láska je vlastně ten příležitost neustále v tom proudu být a pak pomůže. Ta láska vždycky pomůže, ale nesmí se na ní vykašlat. Tak, ještě bych požádal. A cože teda posloucháte za hudbu? No, veškerou. Teď teda hodně poslouchám vás, jo. Ale teď co poslouchám, co jsem naposled poslouchal? Jaromíra Nohavicu, teď jsem poslouchal. Naposled, úplně. Tak my vám zase zahrajeme, co posloucháme my. Nemáte nikdo dotazy? Nechcete se zeptat? Já jsem se chtěl zeptat, jaký máte názor na svědomí? Na svědomí? Svědomí je pro mě morálka. A na to já kašlu. Mě spíš zajímá vědomí. Jo? Svědomí je takový, ono to vypadá jako slovíčka zjevně, jo? Ale svědomí znám opravdu lidi, kteří neustále si hlídají dobrý svědomí a přitom žijou celý život bez vědomí. Tudíž je to pro mě neefektivní. Ale zase naopak vím a znám lidi, kteří jsou vědomí, no tak mají vždycky čistý svědomí. Pro mě to vědomí je ten domov, jak jsem o něm mluvil. Jo? Nechci, aby to znělo nějak abstraktně, že nemožný, aby to znělo tak, že to je nemožný, že to je nedosažitelný, podobně jako zasvěcení třeba. Protože se domnívám, ne, že bych byl nějak osvícený nebo zasvěcený, ale v podstatě vím, že jsem. Jako všichni tady. Že to je stav, kdy pokud stojíte v lásce, pokud jste zalitej láskou, tak já neznám vyšší světlo,
než je láska. Každý člověk, který skutečně miluje, tak je zasvěcený, je osvícený. Osvícenost, zasvěcenost není nějaký studium. Jo? Když toto svědomí vyžaduje jistým způsobem se potlačovat, omezovat, leckdy je protipřirozený. Je prostě takový, je to diktát zvnějšku. Když toto vědomí neustále vlastně projevuje a vyjadřuje úmysl. A teď je tam, a většinou ten úmysl sám o sobě, on je čistý. Je opravdový, ne že by byl morální, jo, nebo amorální, to ne, ale on je opravdový. A svým způsobem čistota je opravdovost, ale ona je přísná. Jo, vědomí je přísná záležitost, to není, a láska taky by řekl, to není něco rozmazlujícího, neustále odpouštějícího, jo, neustále vlastně nechat si na sebe sypat, to vůbec ne. Je to přísná rovnováha, podobně právě, co má to vědomí, i když je to samozřejmě jiný pojem, ale to svědomí je až po, jo, na svědomí si bych řekl, že se nehraje. V těch nejvyšších úrovních života bych řekl, jako co se svědomím. Ale neznamená to, že najednou budu na to svědomí kašlat. Že se budu chovat jako zvíře, jako prostě, protože svědomí vlastně o ničem není. Což se vylučuje, protože pokud dělám něco vědomě, tak stejně nemám v úmyslu někomu ubližovat. Protože vím, že člověk, který ubližuje druhým, tak to dělá jenom proto, že ubližuje sám sobě. Ublížit mu může jenom člověk, který ubližuje sobě, jinak to není možné. Jo? A znám lidi, kteří ubližují, ale přitom mají svým způsobem čistý svědomí. Jim nemůžete v podstatě nic vytknout, oni poslouchají. Pak se něco stane a oni řeknou, ne, já jsem to měl přikázaný. Já za to nemůžu. Já jsem podepsal. A vtip je v tom, že tyhle z těch podpisů, to má klasická medicína, náboženství, pomalu, politika, všude. Každý totalitní režim vyžaduje váš podpis a slib. Takže kde, jaký svědomí? To se života vůbec netýká. Život jako se svědomím nemá vůbec nic společného. To má náš rozum, který si na život hraje. Tedy jo. Ale vědomí je čistota sama o sobě. Jo? To je v podstatě takovej ten, to světlo v nás. A jestli tam je svědomí, či tam není svědomí, to jako bez svědomí můžete přežít, jo? Takhle bych řekl. Otázka je jak, to je něco jiného. Já dokonce třeba i slovo přetvářka miluju, ale ne ve smyslu toho, že třeba ve smyslu lhaní. My si pod slovem přetvářka představujeme takový ten pejorativní pojem, že vlastně to je lež. A není to pravda, to je od slova tvořit. My se přetváříme od rána do večera non-stop. Non-stop. Když se učešeme, když se převlíkneme, když se najíme, když se jako tisíc věcí vlastně musíte dělat tak, abyste se přizpůsobil danému prostoru, v kterém se zrovna nacházíte. Jinak se musíte chovat v ohni, než ve vodě. Nemůžete, kdybyste se choval v ohni, tak jako ve vzduchu, no tak jako by vás to, že to samozřejmě, i slušnost vám velí jinak se chovat u stolu a jinak se chovat v posteli. Jo. Jinak se chovat v kině a jinak se chovat na fotbalovém stadionu. To každý cítíme. A to jsou přetvářky, které k životu patří a jsou nesmírně důležitý. Nebýt přetvářky, tak bychom nepřežili. Vůbec. Proto je přetvářka důležitá a umožňuje mi rozhodnout se, kým chci být. Takže se rozhodnu, kolikrát mám i bolesti, bolí mi nohy, není mi nejlíp. Jo. A přijdou lidi a ty kašlou na to, jak mi je. Já se musím přetvořit a ne dělat, že mi nic není, ale vlastně věnovat pozornost jenom těm lidem, kterým je zlé. Jako, když budu taky tam kňučit, že mi je zlé, tak si nepomůže, to je k ničemu. Takže se rozhoduju, kým chci být, kde je svědomí. Je to lež tohle? Nebo je to tvůrčí čin? Umění je podle mě zrealizovaná myšlenka. Ani zlo, ani dobro. To je realizovaná myšlenka, jo? Tak takhle. Takže to svědomí je pro mě takový ten efekt, odpad, kterýmu nevěnuju pozornost, ale samozřejmě je dobrý ho mít, ale lepší je mít to vědomí a to svědomí automaticky přijde samo. Než to, když je to naopak, tak ne, to vědomí nepřichází. Svědomí vám nepomůže být vědomým. Tak. A děkuju za otázku, ta bavězka. No.
jakože někoho dobělo to svědomí a pak ho celoživotně trápí a neumí se z toho vyvíc. Jo, no jsou dopady, jsou důsledky činů, že jo, samozřejmě ta minulost nás jako dohání. A já souzním třeba s tím, jak je psáno, zaplatíš do posledního halíře, jo. Ale pozor, to není nějaký trest, že by nás někdo, děkuju, že by nás někdo trestal. To je spíš ten dluh na sobě. My když neděláme něco opravdově, tak hodně lidí dělá věci na, nevím, na 20, na 30%, on to nějak dopadne, je to jedno. To je hodně lidí, určitě takový znáte, že jo. Nedotáhnou to. Ono to nějak dopadne. A pak se děje to, že zbyde 70% dluhu, řekněme, energetického. A ten z těch 70% dluhu se může obléct do nemoci dokonce. Abyste se tomu nevyhnul. Protože vyhněte se životu nebo lásce. Zkuste to. Nejde. Ale právě proto pak je důležitý tu nemoc milovat, protože to je nevyužitá láska. Je to nevyužitý potenciál, je to příležitost milovat. Proto je důležitý vlastně použít lásku proti strachu, jo, takhle. Takže když nás něco doběhne, dřív nebo později, samozřejmě, protože ta povaha života je cyklická. Vždycky byla, všechno. Se vrací k místu původu. Ale mohl jste něco, dejme tomu, vykonat, já nevím, před 10 lety třeba, něco zlýho, řekněme, jste si toho vědom, ale teď už máte jiný myšlení, teď už milujete svoji ženu, jo? Teď už milujete život, jste šťastný, měníte vyzařování okolo sebe, měníte vůbec stav duševní a psychický v sobě a okolo sebe a ten zpětný čin, který se vám vracel po 10 letech, tak se k vám už nemůže dostat, protože existuje ve vesmíru a v přírodě a všude vždycky takový ta přitažlivost podobných věcí, podobných druhů. A tady už jste jiný, máte jiný prostředí okolo sebe, tudíž ten zpětný dopad už k vám nemůže. Nicméně musí se symbolicky vyvázat, to jo. Takže se setkáte s pitomcem třeba, jo. Nebo vás někdo někde pomluví třeba, jo. Nebo tak dopadne to, ale musí se to symbolicky rozvázat. Protože tohle je svět symbolů, kde žijeme. Proto se to furt mění, ale my to ovlivňujeme, ty symboly. Ale zapomněli jsme už na to, že jsme my to spustili do pohybu. Před 500 lety. Třeba. Jinak já už se tímto dostávám k minulým životům, ale já trošku vás možná překvapím, na minulý životy neberu. Ani náhodou. Minulý život neexistuje. Existuje vzdálený život. To je něco jiného. Třeba jsme začali před hodinou a půl tady, a když něco je tady v tomto, tak ono to vyzařuje. A to vyzařování se od nás vzdálilo hodinu a půl. Takže pořád jsme na začátku, ale jsme daleko hodinu a půl vyzáření. To, co se stalo před 10 lety, je vyzářený 10 let daleko, ale jsme tam furt. To, co se stalo před 1000 lety, je 1000 let daleko, ale pořád tam jsme. A pořád nás to obvinuje v přítomnosti. Protože duch je přítomnost. Jo, takže pořád jsme s ním, jsme ze začátkem kosmu, furt. A povaha života, nebo povaha existence, či Boha, jak si to kdo nazve, je věčný počátek přeci, ne? Ten nemá s koncem nic společného. A to, co nám zůstalo po Bohu, řekl bych, to je přítomnost. Proto je dobrý si to uvědomit, tohle. Že můžeme v přítomnosti komunikovat se životem. V té minulosti jako v podstatě může se stát 1000 věcí. To je jako, záleží v jakém stavu jste teď. S takovou důrazností se vám pak jako minulý rozhodnutí vracejí. Dokonce i budoucí. Ta přítomnost, ta ducha přítomnost rozhoduje vlastně neustále o tom, jak se vyvíjí minulost, protože ta se vyvíjí neustále. Zrovna tak ale i budoucnost. No, ono to zní trošku šíleně možná, ale je dobrý si to uvědomit, že ovlivňujete minulost neustále a budoucnost taky. To se mění. Furt. Tak jestli vám to takhle stačí. No, pardon, tady se. Já furt mluvíme o té lásce sama v sebe, nebo jo, jako to jako docela chápu, ale ještě u toho uvádíte, že vlastně je naučit se říkat ne. Že? Není to na způsob sobectví třeba, jak byste to spolu je, ano, správně. Ale nikoli flakomství. Jo? Sobec je základ všeho, ale pozor na ten pojem, teď, aby jsme si to vyjasnili. Láska je sobec. Vždycky byla. Bere všechno, proto, abys to sdílela hned současně o všem.
Ona je rovnová, ona nic nepotřebuje, ona bere všechno, ale nic nepotřebuje láska. Bere, bere, tak jak to je, bere a hned se o to rozdělí. No ale zároveň se tím teda utěžujete, jestli to chápu. Ne, no právě. Když dávat lásku a říkám někomu ne, tak někomu musím ublížit. To máte jako třeba pro příklad, řeknu, existoval Adolf Hitler a my jsme všichni čekali. Kdybychom mu řekli, hele, stop, tak se zachránil život x milionů lidí. No, takže někde je právě důležitý říct ne. Když jste měla malé děti a hráli si na vozovce, kde jezdili kamiony, jo, takže dítě by si tam chtělo hrát, než to byste přišla a řekla jste, ne, tady ne, tady si hrát nebudeš, protože by tě přijel kamion. Jo, ta láska, ona dělá to, co prospívá, ne to, co se někomu líbí. V tom jsme si to trošku pomýlili, jo. A to sobectví není lakomost, pozor, tam je, to je úplně něco jiného. My jsme ze sobectví udělali ego. Dříve za všechno mohl sex, jo? Teď za všechno může ego. Jo? My si vždycky vymyslíme nějakého nepřítele, který za to může. Ego je důležitý milovat, ale nenechat ho diktovat, kým budeme. To ne. Tady velí cit, vnitřek. Ego potom by mělo chránit ten vnitřek a mělo by sloužit tomu vnitřku. Rozum by měl sloužit citu. Muž by měl chránit ženu, ne? Tak to je v přírodě nastavené. Aby žena mohla v klidu přijmout život a mohla se o něj rozdělit. A tom spojíte, že láska je slepá. Ona není slepá, protože? Říká se. Slepá láska je proto slepá, to se tak říká, protože ona nehraje na výsledek. Takže pro rozum je slepá. Rozum se bojí, ten nikdy do lásky nepůjde. Ten o lásce pouze přemýšlí. Jo, protože má odstup od ní. Do skutečné lásky nikde nepůjde, protože nevidí výsledek. On rozum je orientovaný na výsledek. Láska, vlastně meditace, nejsou orientovaný na cíl, nebo na zisk, nebo na výsledek. To je prožívání permanentní. Teď. Jo, proto je slepá. Pro rozum, samozřejmě, ten si to jasně vždycky, to je slepý, to je blbý. Jo, takže se radši stáhne, a hraje na jistoty a klidně lásku opustí. Protože nepůjde do nebezpečí. Vyputrady celý život trvalo, aby někým byl, aby se někým stal, 20 let studoval, pak něčeho dosáhl, teď už konečně má i řádnou výplatu, tak se na to kvůli lásce vykašle. Ani náhodou. Ženy spíš opustějí muže, než chlap opustí ženu, to je zajímavé. Jo, to jsem si toho povšiml, že ženu lze, když to ošklivě řeknu, kecat za týden, že se bere kufry a opustí muže. Muž ne, ten jako si užije, ale zase se vrací. Protože jste citový, protože jdete za tou lásku, jdete za život. No, že vy jste prožívající, proto víc rozlišujete. Vy ženy, chlapa školik ne, vy jsme orientovaní víc na vnějšek, na ten veřejný svět, ale v organismu je to vlastně imunita, je mužství. Proto rakovina je ztráta imunity, protože tam není rovnováha ženy a muže. Stav Evropě, o tom nemá cenu ani povídat. Ne? Co je to imunita? A naopak se ještě objevují různí sluníčkáři a lítači, kteří říkají, že to je v pořádku. Tahle ta bezmocná láska, impotentní láska, ta nás dovedla k velkým neštěstím vždycky v historii. A je dobrý se z té historie už konečně poučit. Jenomže my máme strach místo lásky. No a zase, odpovídá to tomu vlastně mužství a ženství, tomu citu a rozumu, tomu té lásce a životu. Pořád je to jedno a to tež. A nesouvisí ta láska se strachem? Vy jste říkal, že svým způsobem no. Mám strach o ty děti, je to láska? Ano, je to to ano a ne, jak jsem říkal. Je důležité používat obojí, protože strach probouzí lásku, vždycky. Když někoho milujete, přece se bojíte, že o něho přijdete. Ne? Ale zrovna tak, jako nesmí, ale strach převládat. Protože strach je rozumová záležitost. Láska je vnitřní záležitost. Proto je tak důležitý ji používat zejména tam, kde chybí. No a chybí především strachu. Proto je důležitý milovat strach, ale nevytvářet ho. Proto je důležitý milovat smrt, ale nezabíjet kvůli tomu. Proto je důležitý milovat nemoc, ale není vytvářet. Ono je to možná jako těžký na pochopení, nebo já nevím, já možná jak už
jsem v tom až po uši, tak mi to nepřijde až tak jako divný. Jo? Mě jednou obvinil jeden pán, že říkal, no vy jste cvok, vy nás tady nutíte, aby jsme milovali smrt, co pak jako... Já jsem tak byl úplně rozčílený, až spocený z toho, a já jsem mu říkal, víte co pane, ale vy mě jste špatně rozuměl, nebo mě neznáte, protože to bych nedělal to, co dělám. Ale napadlo mě, že on vlastně mluvil ke mně, protože takhle s tímto způsobem, protože on byl povrchní. On mluvil o povrchní smrti. Já mluvím o hloubce smrti. Já mluvím o té hluboké vznešenosti. Jo? Že vím, že poselství smrti je velmi, velmi důležitý pro ten nejvyšší život. Ale proto nemusím někoho znásilňovat, nebo někoho mučit a zabíjet, nebo vytvářet války, nebo ze strachu se někde opevňovat. To vůbec ne. To je ta povrchní uvažování o smrti. Smrt je vlastně přirozen. Ze smrti jsme se všichni narodili. Tady ji nosíme. Od narození. Představte si to. Když usnete, no tak co děláte? Opouštíte tělo. Teď, co tady sedíme všichni, co pak používáme těla teď? Ne, bavíme se na úrovni, která je neviditelná. Chci dokonce, aby jsme se všichni dostali do té duchovní úrovně, která je záměrem společným. Proto pokud se tam všichni dostaneme teď, no tak jsme dneska něco vytvořili. To vám garantuju. To je otisk jako hrom. Ale musíme to vědět, uvědomovat si to. Proto je tak důležitý milovat ten strach, protože napůl se ke světlu nedostanete. Vědomí, jo, takhle. Musíte se tam dostat uceleně. Proto i sex tady v té hmotnosti je tak důležitý. Je to vstupní brána k vyšším stavům vědomí. Kde vodí žena? Samozřejmě. Tam se chlap, jako ženy drží jak výtahu přitom, že jo? Je to, už jsem to říkal několikrát. Tam vlastně se otřásá celý vesmír. Chlap jako taky prožívá krásný chvíl, ale není to ono. Protože žena se dostane ke světlu vědomí sama dokonce. Nepotřebujete k tomu chlapa. Pouze pokud jste milovaná. Neznám nic krásnějšího, půvabnějšího, než milovaná milující žena ve vesmíru. Neexistuje nic zeštího. Pokud je mužem obdivovaná, její projevovaná pozornost, jo? Tak se otevřete a dostáváte se ke světlu vědomí takřka zadana. Chlap ovšem se ke světlu vědomí dostane jenom skrze ženu. Proto kdysi dávno kněží tohle nebezpečí znali a potřebovali odstavit ženu. To se děje teď znovu zase. Proto je nejvíc napadáno dítě a žena. Teď. Proto stát už zasahuje znovu do toho, že odebere ženám, matkám děti, protože nesplňují účel mateřství. A kdysi dávno stoupil chlap mezi muže a ženu a řekl, co vy dva tady, co si to hrajete? Já tady zastupuju Boha a já vám budu říkat taká, co je láska. A vy mi to každý týden v kostele budete říkat, co děláte. Za ženy se udělala pouhá matka, doslova, dokonce na to žena dobrovolně přistoupila. Ale to umí každý zvíře. Nic proti tomu, mateřství je nádherná věc, ale přeci jenom je to hmotná záležitost. Duch s tím splodností nemá nic společného. A tak žena musela pak už jenom rodit, když prožívala vzrušení v posteli, to byl hřích, to byla děvka přeci, a vytvořili si kněží sami bordely. Ale. No, tam chodí dodnes, ne? Pohoda. Ale ženy jste přijali tu úlohu, pouhou úlohu mateřství. Jednu. Ale přitom každá žena v sobě má x rolí, který je důležitý používat. Zase jsme u toho použití lásky. Používat. Já jsem vždycky miloval a obdivoval tu starověkou egyptskou bohyni Hathor. Jo, se jmenuje. A to byla bohyně oblohy, bohyně oslav, bohyně mateřství, bohyně milenectví, bohyně ženství, bohyně krásy. To je to všechno, ona tím byla. Ale to má každá žena v sobě. A většina dneska současnost je taková, že chlap vlastně v ženě vidí pouhou matku. Což je krásný, ale je to málo. Jo? A tom to je. Ale zase vzniká to o to, že ten muž, on neví, on tak není vychovávaný. Nebyli jsme tak vychovávaný. Že ta nejvyšší žena, jaká je v sobě, uvnitř z něho. Ta ho vede vlastně k lásce. Ta ho vede k podstatě. Ta ho vede k tajemství. Vždycky, protože součást skutečného života je vždycky tajemství. Umění je tajemství. Kdo rozumí umění z vás? Víte, to je smysl. Tomu se nerozumí. Kdo rozumí ženě? Tomu se nemá rozumět. Jo? Kdo rozumí lásce?
mu se nerozumíme. To se prožívá, to je něco jiného. A my jsme na tohle úplně zapomněli. A sestoupili jsme jenom tady do toho vnějšího futrálu a veškerou pomoc od života a od lásky chceme jenom pro ten futrál. A když máme něco vrátit, no tak jako vůbec se o to nezajímáme, jo? Tak takhle. Děkuju. Půl sedmý. Musíme. Tak ještě chviličku, mohli byste zahrát, prosím. Věříte na osud? Nevěřím. Něco jako osud vůbec neexistuje, protože kdyby byl osud, no tak to by bylo všechno vzdálené od nás, ale všechno se odehrává uvnitř nás, takže osud neexistuje. Existuje něco, což tady navážu na tuhle tu další, existuje osud nebo předurčení, jak prožijeme život, můžeme si za to, co prožíváme jen sami? Ano. To předurčení je to něco jako když já jdu do ateliéru třeba, mám tam rozmalovaný obraz ze včera. A je třeba, já nevím, v zelený barvě, jo, řeknu pro příklad. Tak jdu do ateliéru a už se těším, jak ho vlastně uvedu do jiných odstínů. Jak bude třeba oranžové, nebo bude červené, jo, nebo bude žlutý, to je celkem jedno. Ale těším se tam, že do toho ateliéru stoupím, aby ho předělal. Rozhodně, a stejně je to se životem, rozhodně se nerodíme za trest. To ani náhodou, jo. Na to, že aby byl nějaký osud, kde musíme odpikat, vůbec ne. Je to všechno na duchovní úrovni a duchovní úroveň je úmysl a záměr. Nic jiného. Samozřejmě, ale existuje potom ten dopad zpětných činů, kdy vlastně, a to je ta láska na sobě. To je ten dluh lásky na sobě, a láska obsahuje oba póly, černá i bílá, žena i muž. Je to nedělitelné, je to jedno a totéž. Takže předurčení máme, protože jsme si ho takzvaně naskicovali a tady vstupujeme, aby jsme si ho vybarvili, neboli prožili. Četl jsem o vás, že jste byl na vozíku. Můžete nám o tom něco říct a o vašem životě? No já nevím, to, no na vozíku jsem byl, ale tam jsou fréři, ty to zažili víc. Já na vozíku jsem byl, jenom řeknu jednu situaci, když mě propustili z nemocnice, tak jsem se těšil domů, jo, kde jsem byl v nemocnici 7 měsíců, učil jsem se chodit na protézách a tak, a když jsem přišel domů,
do ateliéru, tak jsem ho těsně předtím poskytl mý bývalý přítelkyni, která říkala, že tam bude platit nájem a že všechno tam bude v klidu, ať jsem v klidu. A já jsem se těšil tak na svobodu, protože když je člověk někde 7 měsíců, říkám tomu syndrom propuštěného prestance, tak jsem se tam těšil, ale otevřu ateliér a ten byl vybílený, tam nebylo vůbec nic. Takže já jsem vlastně zůstal akorát mobil a vozejček. Jo. Tenhle jsem seděl jsem tam, tekly mi slzy jako hrachy a vůbec jsem nevěděl, jak se z toho z té situace dostat. Takže já jsem si myslel, že když už budu na svobodě konečně z nemocnice, takže všechno bude růžový, všechno bude skvělý. Ale teprve, když člověk je propuštěný, tak ten musí prokázat, že na to má. A sám vím, že buď to se člověk chová jako mrzák, jo? A všichni to tak berou, tak seš mrzák, tak se tak budeš chovat. A nebo se teda nechci chovat jako mrzák, no tak každý po mně jako přišel a řekl, tak ukáž. A člověk musí být dvakrát tak usilovnější jako ostatní. No, tak to je jasný. Což já bral jako výzvu, to mi celkem až tolik nevadilo, ale je to tvrdý. Je to velmi tvrdý, protože vás obdivuju, vím, o co běží. Ne, a já nemám rád ještě lítost nebo sebelítost, já když si nikoho nevážím, tak ho lituju, jo, tak jako to já jsem ani ne, ale bylo to těžké, ale jde to. Musí člověk mít to rozhodnutí, že chce žít, musí být pro to nějaký důvod. Mít se rád, ještě chci říct, je taky důležitý, ale mít za co. Není možný, abych se miloval a předtím znásilnil sousedku, jo. To prostě dost dobře nejde. Musím proto mít důvod taky. Takže se snažím dělat práci, která mě baví, snažím se pozbuzovat krásu. No a někdy se to daří víc, někdy méně, pochopitelně, ale snažím se držet ten směr a udržovat stav. Tak potom ta láska jde snadněji projevit vůči sobě. Tak. Takže tady mám další. Jak najít ten správný smysl sám sebe v tomto ateliéru? Vědět, co je to pravé, co dělám, že mě to baví a naplňuje? Jak zjistit, co mě bude bavit a naplňovat? No to se zjistí právě tím, že to uděláte. No? Protože jakmile člověk o tom přemýšlí, tak ono to nefunguje. Láska a život se musí prožívat. Tudíž, když o tom jenom přemýšlím, no tak to nefunguje. Jo, láska není o přemýšlení, ta se musí udělat, ale můžeme udělat chybu. Mám-li sobě lásku, tak automaticky ale nastoupuje odvaha. Vždycky, pokud sobě lásku nemám, no tak mám strach a nejdu do ničeho. Takže ten smysl, on život sám o sobě, existence smysl nemá. Nemá. Do té doby, dokud já nevtisknu životu smysl. A k tomu mám všechny možné pomůcky. Hlavní je úmysl, pak je o tom představa a pak je ten čin a slovo. Tyhle ty tři základní stačí bohatě. A můžeme z toho udělat úplný kouzelnou zahradu, což jako ten duch měl udělat. Že? Protože kdekoliv se stoupí duch ve vědomí, no tak automaticky sama se o jeho prostoru nejbližším začne vytvářet kouzelná zahrada, obrazně řečeno. No ale podívejte, co jsme s toho udělali. A kdo takhle uvažuje? Je to jedno každému. Zkuste říct někomu slovo duch. No, tak jako řeknu, co to je? Jo, děti jsou vychovány v tom, kolik ropě v Tanzanii třeba. Jako, jo. Ale co je duch a co je naše podstata? Co je to svědomí a vědomí? Jo? To vlastně o tom se nikdy nikdo nebaví, protože nikdo to ani o tom neví. Až když přijde smrt, tak najednou je ochota, jakž takž se k tomu přiblížit. Otázka tady. Vidíte auru, co byste o ní mohl říci? Vidím, ale já už od malička jsem vlastně viděl barvy okolo lidí. Ono nejenom barvy, ale ono to i zvučí. To je muzika okolo lidí. To je zajímavé. Jo, ono to zvučí různým způsobem a ty barvy okolo nás jsou výrazem tepla. Každý orgán v našem těle má nějakou teplotu. Jo? Ta teplota vzniká prouděním krve a prouděním lymfy. A máš vždycky tím někde, kde je, řekl bych,
Ječí hustota v těle, automaticky se ten proud zastavuje a vytváří se následný záření. Takže červená barva něco znamená něco jiného než žlutá a tak dále, tak dále. Jako teď se nechci bavit přímo o barvách, ale chtěl jsem říct, že okolo z nás se neustále pohybují takový kotouče a víry, gejzíry dokonce barev, který se neustále mění. Neustále. Proto mě baví vždycky, když čtu někde o auře, že jako ten svítí do červená, ten je špatný, ten svítí do zelená, to je směšný, nebo nevěřte vůbec tohleto, jo. To se neustále je nutné, aby se všechny barvy promíchávaly. A kolikrát ale stejně žádná barva jako nemá daný význam. To je, jako když se díváte na obrazy, no tak může být obraz do modra, Picassovo modrý období, ale každý si divák si z něho odnese něco jiného. Při koncertu taky. Každý slyší jiný tón v té hudbě. Takže nedá se říct, že to je třeba zelená barva mimochodem. Jo? To hodně vyzařují lékaři, ale taky těžký alkoholici. Takže si vyberte. Jo? Tak jo, furt je to se mění. Ta zelená má x tónů, takže jsou to neustálé vlastně proměny. Nemoc a rakovina. Tak ta se záření projevuje v podstatě jako právě, že to záření chybí. Jsou to šmouhy nebo propady nebo velmi slabý záření, který žel přitahujou do toho našeho ochranného obalu totožnost, protože se přitahují ty stejně podobné záležitosti. Takže následkem toho se přitahují podobné myšlenky. Přitahují se strachy plný, jo? Proto vím, že rakovina pochází z myšlení. Tady odsud. Ne tady odsud. Jakmile se potom předexlujou vlastně ty pohledy na věc, jakmile přesuneme vědomí odtud sem, automaticky se projev nemoci mění. Takže zase je to o vědomí, jo? No a já s tou aurou až tak nepracuju tolik, jo? Protože ono se to stejně, zaprvé se to neustále mění, za druhý záleží, o čem se spolu bavíme. Když se budeme bavit, já nevím, o knedlíkách, tak samozřejmě každý začne s řekou žluto na hnědlo. Když se ale budeme bavit o duchu, no tak jako většina lidí z modrá až z fialový. Když se budeme bavit, já nevím, o penězích, no tak je tam hodně tý zelený se žlutou. Jo, je to prostě různý a ještě ke všemu je to můj pohled. Takže potom může být někdo jiný, kdo vnímá ty barvy taky a vysvětluje si to úplně jinak, naštěstí. Kdybychom si všichni vysvětlovali všechno stejně, to byla tragédie. Jo? A vidět aury to není nic mimořádného, to vidíte vy taky, akorát si to neuvědomujete. Tam jde o to, někdo to vnímá jako sympatie, někdo to vnímá jako teplotu, někdo to vnímá jako vůni, někdo to vnímá, když vidíte někoho poprvé v životě na 100 metrů a buď to vám sedne, nebo nesedne. No tak co to je? Čo? Těma zářeníma a aurama takzvanýma, to je ošklivý název, jestli to nelíbí, jo, ale tak my se neustále ovlivňujeme. S tím, s kým spíte, tak neustále jste v jeho záření a on ve vašem. Takže skrze záření přejímáme myšlení, přejímáme zlozvyky, přejímáme dispozice, přejímáme DNA, přejímáme vlastně rodovou karmu, když to tak řeknu. Proto je tak důležitý vědět, s kým vedle koho ležím. Což jsem dlouhodobě nevěděl, že? Takže taky podle toho vypadám. Ale prostě tohle je to součást umění. Tohleto, ale není to nutné. Přirozeně rozeznává v auru cit, neboli duch. Tam jste vy ženy daleko násobně blíž, než je muž. My jsme racionálnější, když to žena cítí. Každý moudrý chlap se vždycky jde poradit se ženou, než uzavře kšeft, než koupí pozemek, než já se seznámí s nějakým člověkem, tak pokud ženu miluje a naslouchá jí, ne poslouchá, naslouchá, tak žena to vycítí. Přesně, vlastně pokud chlap poslechne ženu v tomto, no tak jako nenastane chyba, nikdy. Ten cit je u vás žen vyvinutý mnohonásobně víc. Ale to bychom se mohli bavit opravdu dlouho, protože ono všechno se vším souvisí. Dokonce ta naše aura souvisí i s planetárním obalem naší země koule. Jo? Ta zase souvisí s celou sluneční soustavou, s celou galaxií a tak dále. Ale furt je to jenom vnější charakter věci. Mě ty barvy ani tolik nezajímají. Mě spíš zajímá to pozadí těch barev, který je takový třpitivě bílý, to není. Září to jako voda, jako čistá voda.
nebo jako Trcenicko, tak a tam já se v tom orientuju, to mě, to je jako, ale kdybych řekl, že existuje, já nevím, miliony druhů ticha, no, tak jako, co s tím, jo? Namalujte to, no, to se nedá namalovat, což mě vadí, jo, protože jsem zjistil, že určitý věci nelze namalovat, nebo nelze, hudba má k tomu blíž, jo, k tomu. Slovo básníci mají hodně blízko k tomu, ale přece jenom se to nedostanou, protože tím slovem nebo tónem či barvou už to uzavřeme. Kdybyste měl desetiletou dceru, kterou děsí smrt, co byste jí o smrti řekl, co víte o smrti? Neřekl bych jí vůbec nic, ale choval bych se tak, jako živá osoba. Proč bych jí měl říkat o smrti? Když, tak bych mluvil tak, jako dnes. To znamená, že bych miloval tu smrt. Představoval bych si smrt, protože tvůrčí náplň ducha je představivost, obraznost. Proto ty starý duchovní fachmani pravděpodobně tohle věděli taky, proto mluvili v podobenstvích, ne? Vytvářeli obrazy, protože jakmile se vytvoří obraz, tak jsme blíž všemu. Slovy se to nedá dost dobře postihnout. Obrazem a představou ano. Proto je tak důležitý představovat si nemoc jako noblesní dámu, královnu, černou Madonu, dokonce s dítětem, která nás nepřichází zabíjet, ale která touží, aby jsme tu hlubinu naplnili. A proto přeci nemusíme umírat. Součástí kdysi dávných zasvěcení bylo právě tohle stol, setkání se naživo se smrtí. No, než to my utíkáme králici furt. Je pro uzdravení třeba odpustit sobě a jiným, to je vrátit se do minulosti, nebo stačí přijetí a láska v přítomnosti do současného okamžiku. No, odpuštění, já si myslím, že láska neodpouští. Odpuštění odpouští ego. No, tak jestli chcete kopat za ego, tak odpouštějte. Ale odpuštění je, tím je myšleno, že nevěnuju pozornost neustále někomu, kdo mě před 5 lety něco ošklivýho řekl. Odpuštění je, že to pustím ze zřetele, že tomu nevěnuju pozornost a věnuju pozornost kráse. Odpuštění, odpouštím ti už to dělá ego. Láska neodpouští, protože ji nemůžete urazit, to nejde. Ale můžeme odpouštět, tak odpouštám. Nebo stačí přijetí a láska v přítomnosti, to je hodnější, no. Mně to přijde jako čistší. Jo, protože jakmile se nesem ve stavu lásky, tak co bych odpouštěl do prčic, jo? To prostě nejde. Je pro uzdravení nutné zabývat se tělem, detoxem, hledajte, furt je to všechno, každá věc, každý předmět, i tělo samozřejmě do toho spadá, má v sobě tolik energie, kolik mu dáte. Jídlo má v sobě tolik energie, kolik já mu láskou věnuju. Každý člověk má v sobě tolik energie a světla, kolik já v něm vidím. Každý v sobě má tolik lásky, kolik já mu dám. Takhle to je. Takže kolikrát se bavím s lidmi, protože se mě ptají na to, jestli mají jíst tohle nebo tamto. A jako já tomu na to nemám odpovědi, protože nejsem léčitel za prvé, za druhý nejsem dietolog. A za třetí přeci nás brambora neudělá někým jiným, no prčit. To prostě nejde. Jo, že si někdo myslí, jestli zdá chleba se sádlem a najednou bude mít všechno v pohodě. Vůbec ne. Tam je důležitý ne, co do sebe dostaneme, ale spíše, aby jsme se naučili se toho zbavovat. To přeci je úplně něco jiného. Jako, ať si dáme všechno, teď jako proč ne? No jo, ale my si to držíme. To je ta rovnováha. Takže pak, když si dám jídlo, který se domnívám, že není zdravý, no tak pak už ale přemýšlím přeci o tom, že ho vyběhám, nebo ho vymiluju, nebo ho vysměju, nebo ho nějakým způsobem aktivuju, nebo ho transformuju. Můžu všechno, lidi, od toho to je. Používat to. To je láska. Když to my ze strachu se vyhýbáme všemu. My už nic nesmíme jíst. Všechno je špatný. Všechno. Ale lajky dlabem. To jsem jeden pán, kterýmu jsem poradil chemoterapii, úplně strašlivý dávky. A já jsem mu doporučil, protože měl játra úplně zhuntovaný, že na játra jsou dobrý játra, jo? Aby ty dreščí játra a králíči, a on mě vynadal, že jsou nezdravý játra. To je úplně absurdní situace, a pán, děláte si srandu ze mě, tak nechte chemoterapie. Jo, tak on se pak začal smát, uznal to, jemu to vůbec nedošlo.
Takže my se vyhýbáme, protože jsme líní, jako víte kdo, jo? A myslíme si, že nás zachrání okurka. Nebo mrkev. Samozřejmě, že to je to lepší, než sedět u bučku od rána do večera. Jo, a spát se bučkem, ale svést, nebo ocenit rakovinu tím, že jí dá mrkev, to jako pro mě je to královna na nebesích, jo. A že bych jí podplatil mrkví, nevím, nevím. No, takže to jsou, jo, teď tenhle. Mluvil jste o tom, že pomáháte lidem s rakovinou. Mohl byste zkusit pomoci i ženě, která má za sebou hodně traumatické dětství a díky tomu trpí anorexií, nepomohl jí žádný psycho ani doktor. Je na tom špatně psychicky. Tak, a teď vám odpovím to, co se vlastně teď učím říkat, a to je to ne, takže to potvrdím naživo. Jo? Já, abyste rozuměli, mám na několik měsíců naprosto plný stavy. A to tak, že se učím říkat ne lidem, protože nemůžu přijímat, nemám prostě na to časovou kapacitu. Každému radím, jak má žít, ale na svůj život vlastně tím pádem kašlu. Do toho já nemám jenom aktivity léčení. Jo? Já jsem malíř, já píšu knížku, kterou si chci ještě ilustrovat. Mám krásnou ženu, jsme spolu, jo? Chci žít taky. Takže nejsem otrok. A těch lidí, abyste rozuměli, večer přijdu domů z ateliéru a mám tam několik desítek žádostí o léčení. Desítek. Dnes a denně. Takže tam ne, že si vybírám, kde je lepší nebo kde je horší, jo. I když samozřejmě nepracuju s lidma, který mě nesedí, jo. Když přijde nějaký chlap a nějak mě prostě jde se mnou bojovat, on nechce ani pomoct, no tak jak mu řeknu, milý pane, nashledanou, jo, a jsem rád. A už ho nechci vidět, jo. Takže to vyžaduje jistý druh spolupráce, ale mám omezenou kapacitu a hlavně já nejsem žádný spasitel. Já nikoho neléčím, nevyléčím. To musí každý dotyčný na sobě makat sám. Mnoho lidí si myslí, představuji, že přijdou a je takhle jako rukama to, řeknu jim, ať si dají tři brambory, zmrkví a hotovo. Jako opravdu, já nepřijám. Takhle to není. Proto dělám i tyhle hostiny, pořádám někdy i s Jardou Duškem, aby jsem mohl zodpovídat otázky, abych se dostal jako mezi lidi, protože jsem komunikativní, jo, já mám rád lidi, ale prostě nejde to přijmout všechny. To jsou prostě stovky a tisíce lidí, nelžu, jo. Rád bych, ale ať mě zkusí samozřejmě zatelefonovat, ale řeknu jí to, co teď říkám. No. To je, což je mi líto, ale prostě je to. Ale dalo by se to samozřejmě, že to, ty problémy anorexie, ty jsou na duši samozřejmě, ty jsou dokonce i o myšlení. To znamená, kdyby zajímal její názor na sebe, to bych se rozvěděl věci asi. No a tady, tak už jsem měl. Dobrý večer, jak si správně přát, aby jsme si přitáhli to, co chceme? No to se právě nepřeje, to se dává. Jo? Takže když něco chci od někoho, tak to musím nejprve dát. To znamená stát se zdrojem, příkladu. Když chci být milován, musím být láskou. Když chci mít prachy, no musím někomu dát. Když chci od někoho získat zdraví, no tak musím být zdrojem zdraví. Otočit to. Když to přání, to je jak moje maminka vždycky, jak chtělo by to. Bylo by dobrý, kdyby. No jo, kéž by to. takhle vždycky mluvila, takhle to nefunguje. Přání, to je fantazie. Když to záměr, jo, to je čin, to umějí děti. Ty, když něco chtějí, tak to hned udělej. Když to duchovní bytost, v podstatě se podle toho pozná, jak daleko má od myšlenky k činu. Děti to umějí, tohle z toho, že jo. Když půjdu do hospody někdy a tam vidím vlastně plná hospoda, že jo, samozřejmě nápad miliony všichni, jako, to je skvělý, sranda je, ale čin ten je daleko za horama, že to jako nikdy tam nebyl. ani nehodlají s ničím jako něco takového dělat, ani své zlým, ale je to tak. Tohle tělo, ono má jistou časový zpoždění. Takže od úmyslu k činu uplyne vždycky nějaká časová vzdálenost. Záleží, jak je dlouhá. Třeba chci zvednout ruku. No. Chci něco zaspívat. Takhle to je, ale nejdřív je úmysl, pak je představa a pak je čin. Jedna, dva, tři. Tady ta trojjedinost, s ní se skládáme. To je podvědomí, vědomí, nadvědomí. Minulost, současnost, budoucnost. Veškerá
dá se ten život rozdělit do těchto tří poloh, řekněme, i když je to jedna poloha, jo? Ale vlastně přát si je, dávám najevo přání, když mám jenom přání, nikoliv záměr, tak dávám najevo, že to nemám. No a vesmír nás poslechne na slovo. Splní nám každý naše přání, každý. Takže pokud dávám najevo, že něco nemám, tak mi vesmír umožní tuhle ten stav prožívat nekonečně dlouho. Takže nemám. A dokonce i to, co málo mám, tak mi ještě vezme. Protože on mě slyší na slovo, zrcadlově. Když to, když mám záměr, chci to a jdu do činu, stávám se zdrojem, okamžitě dostávám přísun energie. Proto já od rána do večera pracuji vlastně s lidma, kteří jsou smrtelně nemocní a mě to neubíjí. Čímž jako na vás nesekám patky, jo? Jenom vysvětluju situaci, že dělám to, co mi baví, vím, kým jsem a vlastně se snažím pracovat s krásou, nikoli ze smrtí nebo nemocí, i když tam je. Ale já nevěnuju nemoci a smrti vůbec žádnou pozornost. Vůbec žádnou. Já věnuju pozornost dotyční osobě, lásce a to, co si chceme spolu zakopat. To není léčení, ne? To děláme každý, pokud budeme v tom stavu lásky. A pak už je jedno, jestli člověk sedí v hospodě, anebo jestli léčí, nebo maluje obraz, nebo jsme na koncertě. Je to úplně jedno. Akorát je nutný vědět, kým jsme, kým chceme být a podle toho jednat. Přání, no to je, chtělo by to, no to je to, prostě chápu to, ale je to málo. Přání je jenom, to je lítost, protože něco nemám, tak závidím a přeju si to mít taky, jo. To ne. Musím toho být zdrojem. Zdrojem života, zdrojem bohatství, zdrojem hodnoty. Protože tady je hodnota a tady je cena. A my žijeme ve světě cen, jenom už. My jsme úplně zapomněli na vlastní hodnotu. A myslíme si, že když nemáme cenu, tak jsme špatní. A hodnotu vůbec nepoužíváme, protože nám od malička říkají, že žádnou hodnotu nemáme. Že si ji musíme zasloužit. V tom to je, to stačí, to je usnutí. Že? Takže pak, když přijde nemoc, tak si musíme zasloužit vyléčení. V tom klasická medicína dokonale souzní s náboženským, s náboženstvím, s křesťanskýma církvema, kdy vlastně nám to utrpení je zjevný, je jednoznačný. Kříž ještě převzal medicína od nich, aby se neřeklo. Používají stejnou řeč, ne? Ne? To je jedna parta. Furt je to stejný. A vyžadují víru, oba. To je jasný. Věř, a bude ti pomožen. Nic takového. A zvláštní je, když potom se chodí lékaři ke mně, tak myslíte, že jde na chemoterapii někdo z nich? Co myslíte? Jedna paní doktorka, abych na to, jedna, jediná. A jsou jich desítky. Takže to je podivuhodný, jo? No, takže takhle. Ale říkám, já jim mám rád, pomohli mi v životě nesmírně. Prosím, co dělat, abych v těle neměla zánět a na nohou křečový žíly? No, nezlobte se takhle, já právě na tohle neumím odpovědět, protože bych vás musel poznat. Samozřejmě souvisí to s ledvinama, se žlučníkem, jo, to je jako 100%. Ale tam jsou zase důvody. A ty důvody jsou psychického charakteru, který souvisí s endokrinním systémem. 100% se štítnou žlázou a s pohlavníma žlázama u vás. Ale tak dá, já tady nechci čalovat nějakým podivným způsobem. Prostě těch důvodů je tam moc a neumím vlastně najednou tady říct, je to tak a tak, tím já vlastně nejsem. A ani vlastně nechci být, jo? Protože tyhle křečáky, ty vás ženou do toho, abyste krev je posel života, tak bych řekl. Jo? Tudíž by bylo dobrý tím životem infikovat druhý. Trošku ten život s láskou roznášet dál. To bych poradil, aspoň takhle. No tak, jsem doufám, ono totiž každá otázka, ale klidně by se dala zodpovídat několik hodin. Jo. Takhle to vzít pelmel je takový, je trošku nevděčný, ale doufám, že aspoň trošku jsem vás uspokojil odpověďmi. Je 7 hodin, já jsem se ani nepodíval na Jirenku, mi vždycky na mě mává. Já blbec pak mávám taky, protože mi nedochází, že mám skončit. Jo. To jsem udělal posledně. Že si říkám, Jirenka na mě mává, tak jsem mával taky. A říkají, ty vole, skončí už.
Tak já bych požádal na závěr, kdybyste zahráli, zaspívali, jo? Díky. Děkuji moc. Tak my zahrajeme na závěr písničku, když se to mluvilo o těch barvách, tak píseň o žluté barvě. A kdybyste si nás třeba chtěli odnést domů, tak můžete na CDčku. Mějte se krásně. Jsou místa, kterým žlutá barva sluší, od Gogénova Krista po Vincentovi slunečnice, zátiší z citrony na stole u postele, tak jako tvoje vlasy, když si v nich slunce stele. Můj anděl bydlí v domě, který nezná tmu, hudbou je smích a děti leskají do rytmu, už je slyší. A mezi nimi hlas, co zatím stih mého břicha šeptá, jen ať se na nic neptá. Že jste přišli a že jste nás vyslechli. A pokud budete mít někdo zájem si koupit knížku nebo DVD z hostin, tak tam vepředu někde, nevím přesně kde, ale asi to bude označený, je to k dispozici. Tak nashledanou, děkuji ještě jednou a mějte se krásně.